Omluvte mě, ale dneska se úplně na kameru necítím. Máme vůbec něco na Freddy? Tu dlouho už tam nic nebylo. Oh wait, tady není nic novýho? Ale to ne, to musíme okamžitě napravit. Dámy a pánové, prosím vás, link v popisku videa, prosím, navštivte tento krásný Freddy, přidejte sem nějaký skipoustík, aby jsme si na něj mohli následujícím videu udělat reakci. Nesmírně mi tím pomůžete a určitě se jí zabavíte, každopádně, kdo by nechtěl být ve frajerovém videjku, že ano. Tak určitě. Na to nemám prostě internet. Já vím, jsem chudý youtuber, ale tak bohužel základem je prostě humor, že ano, a ten si za internet nekoupíte. Každopádně znovu připomínám, Freddy stále žije. Já nevydávám teď reakce z Freddytu z toho důvodu, že tady nic novýho není. Teda, že bychom se podívali na nějaký jiný Reddit, který by byl v celku v pohodě, třeba scary nebo tak něco, když tam mi napište do dokumentů, co byste chtěli vidět. Každopádně já se předem chci omluvit za tak krátký videjko, budu upřímný, nemám čas natáčet bůh ví co dlouhýho. Jo, já za chvíli musím být úplně někde jinde, pak ještě budu odjíždět možná někde, nejsem si úplně jistý, každopádně teďka mám celkem zase litačku a to znamená, že věčně sedím za volantem, takže toto jenom tak narychlo vám dávám vědět, že tahle ta platforma ještě stále je a že je k mání a že určitě čeká na vaše nové posty, které určitě pobaví. Pokud tam budete když tam dávat nějaké klipy z něčeho, tak pokud možno se snažte tam dávat no copyright hudbu, protože pokud tam bude copyright hudba, tak to bude bez zvuku a to už úplně ztratí ten nádech. Každopádně v tuto chvíli lidi se s vámi loučím, já doufám, že se vám video líbilo, i když nevím přesně, co by se vám tady mohlo líbit, ale tak kdyby náhodou, tak ten like tam určitě dejte, pokud souhlasíte s Fredditem. Odběr, pokud jste zde nový, protože stále mě odebírá velice malé procento mých odběratelů, což je samozřejmě neskutečné. Každopádně já si myslím, že těch 700 už bychom měli dávno, co vy na to. Takže jo lidi, já se s vámi loučím a hlavně ve zdraví. Čus.